Toto je BBC Micro, respektive jedna z jeho verzí. Master 128. A Electron, ať už s rozšiřujícím interfejsem plus 1, nebo holý, nerozšířený, v podstatě také zmenšené, zlevněné BBC Micro. Byť má o nějaký ten grafický režim méně, o dva zvukové kanály méně, ale pořád je to počítač provozující systém MOS. Kluci v Acornu portovali MOS na procesory ARM a po doplnění o grafickou nadstavbu se stal základem RISC OS. Ale ještě na jeden počítač se MOS dostal. Tím počítačem je samozřejmě Apple II. Jakoby doteď nebylo systémů pro Apple dost, vznikl emulátor AppleCorn, což není nic jiného než přeportování ROMky Acornu BBC Micro na Apple II. Hardware počítačů se sice liší, takže nemůžeme potom na Apple samozřejmě spouštět hry pro BBC Micro a podobně, ale systémové programy, které pro vypisování textu na obrazovce využívají systémová volání, ty fungovat budou a mezi tyto programy samozřejmě patří programovací jazyky, které se umisťují na BBC Micro do ROM. Tedy slavný BBC Basic, ale i další. Pascal, Lisp, BCPL a podobně. Emulátor AppleCorn umožňuje všechny tyto jazyky spouštět. AppleCorn spustíme příkazem BRUN AppleCorn. A můžeme si vybrat z nabídky ROMek. BBC Basic, Comal, Lisp, Force, MicroProlog, BCPL a ještě tam je místo pro další dvě ROMky. Zatím jsou k dispozici jednobankové ROMky, dvoubankové, jako třeba Pascal, o těch se teprve uvažuje, že by se zařídilo, jak je tam vlastně dostat. Tak se podíváme třeba ze začátku na ten Force. Studený start a vyzkoušíme si jeden parametr, druhý parametr, sečteme, vypíšeme výsledek. Funguje to. A teď zkusíme trošku víc program. Ještě jednou to samé, jeden, druhý parametr, sečteme, vypíšeme. Funguje to. A teď se můžeme podívat na Basic. Z nabídky tedy zvolíme BBC Basic. A jsme v něm. Vyzkoušíme krátký program. Něco složitějšího, ať to máme odmocněnou. A jak dlouho bude provádění trvat? Hotovo. Čím to je? Máme zrovna zapnutý akcelerátor. Tak si z 16 MHz přepneme zpátky na 1. A jak to bude fungovat na 1 MHz? Hotovo. BBC Basic je jedna z nejrychlejších implementací Basicu dokonce v roce 1984 v časopise Practical Microcomputing. Vyšel test srovnání rychlosti různých Basiců a BBC Basic na BBC Micro tam porážel Basic na IBM PC. Asi by nás zajímalo, jak to běhá na Acornech normálně. Electron je sice nepatrně pomalejší než BBC Micro, protože je nepatrně zpomalován videočipem oproti originálnímu BBC, ale to nevadí, je to prakticky stejný počítač. Programek stejný, ale tentokrát platforma originální. Start. Hotovo. AppleCorn se nemá omezovat na textový mod. Uvažuje se o tom, že by se do Basicu zavedly některé grafické režimy, které by se na Apple emulovaly. Ale tak nepodíváme se ještě na nějaký programovací jazyk. Comal. Nevím o něm vůbec nic, nicméně evidentně existuje. Jak vypadá jeho chybové hlášení? Nevypadá. Teď už vypadá, takže příkaz list evidentně Comal zná. Lisp je taky z jazyků
které se dočkaly implementace na 8 bitech. Známe Lisp třeba na Enterprise. Velmi pěkný jazyk uvádějící do umělé inteligence Prolog. Z výzkumu vyplývá, že mikroprolog běžící na Acornech se chová jinak než mikroprolog ZZX Spectra, takže bude potřeba manuál.